Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 47, 71, 58, 59, 30, 54, 80, 29, 66, 2, 65, 1, 57, 32, 60, 53, 48, 64, 55 a číslo 3. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 4, 3, 3, 0 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.